Ahoj děti, podíváme se na stranu 63, na úvodní žlutý rámeček. Co zde vidím? Vidím zde rozdělené kruhy, v každém řádku na stejné části, různý počet vybarvených těch částí a vidím zde zapsány zlomky a pojmenovány. Pojďme se podívat na video, tam si to blíže vysvětlíme. Tak, kruh rozdělený na dvě části. Těm částem říkáme poloviny. Něco se vybarví, vybarvili jsme jednu část, takže jsme vybarvili jednu polovinu. Jak to pojmenujeme zlomkem? Nahoře nad zlomkovou čárou je jednička, to je počet vybarvených částí, a dole je počet částí, na kterých je ten kruh rozdělený. Jedna polovina. Takže když vybarvíme ještě tu druhou část, takže máme dvě poloviny, no a to je vlastně celek. Tak, jdeme dělit dál na tři části. Třem částem, stejným částem říkáme třetiny a vybarvíme jednu část. To poznám tady nahoře. Jedna část ze tří stejných. Jedna třetina. Vybarvím další dvě třetiny. A ještě další tři třetiny. Rozdělíme na čtyři části. Tem říkáme čtvrtiny. Když vybarvíme jednu část, opět to poznáme tady nahoře, a na počet částí je zde dole. Takže jsme vybarvili jednu čtvrtinu a vybarvujeme dál dvě čtvrtiny, tři čtvrtiny, čtyři čtvrtiny. Rozdělili jsme kruh na jeden, dva, tři, čtyři, pět částí na pětiny a vybarvujeme. Jedna pětina nahoře je počet vybarvených částí, dole je počet částí, na který je kruh rozdělený. A vybarvujeme dál. Dvě pětiny, tři pětiny, čtyři pětiny, pět pětin. Tak. A máme zde zase ten přehled, který byl na začátku, takže se vrátíme prvnímu cvičení. Přečteme si zadání. Jaká část kruhu je na obrázku vybarvena? Správnou možnost označte křížkem. Tak, kruh je rozdělený na čtyři stejné části, čtvrtiny, takže to je tady dole. No a zeleně je vybarvena 1, 2, 3, tři části ze čtyř, 3 čtvrtiny. Podíváme se na B. Zase čtvrtiny, to je tady dole, ale vybarvená je pouze jedna část ze čtyř. Jedna čtvrtina. Tady by to mělo být rozděleno na šestiny. Schválně 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano, na šest stejných částí. Kolik je vybarveno? No, když ze šestí není vybarvená jenom jedna, tak zbývá pět. Pět šestin. Kruh rozdělený na dvě části, na poloviny, ale obě části jsou vybarveny. Dvě poloviny. No a tady mi napověste, jestli jsou to tři třetiny nebo dvě třetiny. Mhm. Dvě, jeden, dva, části, dvě části ze tří, dvě třetiny. Pro jistotu řešení svítíme zeleně. No tak jsme se zase naučili něco více o zlomcích. Naučili jsme se podle znázornění pojmenovat část, která je vybarvená.